Dnes tu máme napsáno pamětné sčítání do tisíce bez přechodu desítek a stovek. No, vypadá to sice složitě, ale já si myslím, že kdo umí vypočítat příklad 2 plus 5 rovná se 7, tak to určitě zvládne. Protože když jste tohleto počítali v první třídě, tak ve druhé třídě. Jste vzali dvě desítky plus pět desítek, no a bylo z toho sedm desítek. No a co potřebujeme teď do tisíce? Vememe dvě stovky plus pět stovek, no a máme z toho sedm stovek. No a pokud zvládneme typy, tyto tři typy příkladů, tak můžeme počítat do tisíce bez přechodu desítek a stovek úplně všechno. Jestli nevěříte, tak se jdeme na to podívat. Tak, vezmeme si jiný příklad. 3 plus 6. No to se rovná 9. Jednoduchý příklad. Jdeme dál. 73 Plus 6 se rovná 79. No, a půjdeme ještě dál, tak do těch stovek. 503 plus 6 rovná se 509. No, a teď to nakombinujeme dohromady. Takový tě, větší číslo 573. Plus 6 rovná se 579. Vidíte, že se nám zde stále opakuje příklad 3 plus 6, 3 plus 6, 3 plus 6, 3 plus 6. Je to pořád a jenom 9. Tak, to máme jeden. Tak toto to jsme použili tyhle ty příklady. Jak teď použijeme tento typ příkladu? Tak, co bychom si vymysleli? 910 plus 70. Takže to je těch 900, no a jedna desítka sedmdesítek je osmdesítek osmdesát. 980. No a přidáme k tomu nějaké ty jednotky. Tak třeba 912 plus 70. Tak taky není problém, protože tady přičítáme jenom ty desítky. Takže to je 982. Přidáme jednotky k druhému sčítanci. 75, tady už můžeme počítat opatrněji a rozdělit si druhého sčítance na 75. Takže potom bych mohl počítat 910 plus 70 plus 5. Takže se to rovná 910 a 70, 980 a těch 5 k tomu. No, a můžeme to nakombinovat dohromady. 912 plus 75. Vypočítáme to pro jistotu s rozkladem. Takže 912 plus 70 plus 5. Takže 912 plus 70 rovná se 982 plus 5. 987 takže to jsme použili tyto příklady na sčítání desítek no a teďka do toho ještě připojíme stovky tak za co si zase vymyslíme 450 plus 320 tak my to můžeme zrovna rozložit, ale ne na desítky a jednotky, na stovky a desítky, takže to bude 450 plus 300 plus 20. Připoď nejdříve připočítáme ty stovky, tak to je 750 plus 20, 700. 70. Tohle už jsou těžší příklady. Takže přidáme nějakou tu jednotku. 457 plus 320. Takže to zase rozložím. 457 plus 300 plus 20. Takže to bude 457 plus 300 je 757, plus 20, 777. 450, přidám jednotky k druhému sčítanci. 322, ale tady už to pro jistotu rozdělím na stovky, desítky, a jednotky, takže to postupně přičtu, čili plus 300 plus 20 plus 2. Takže budeme pomaličku připočítávat. 452 plus 300 je 700. tady jsem se přeřekl. 450 plus 300 je 750

2 rovná se tady přičtu 300, takže to je 757. Přidám k tomu 20 777, přidám k tomu ještě 2, 779. Vypadá to složitě, ale opravdu stačí na výpočet jednoduché příklady. Takže si to ještě jednou zopakujeme na jednom příkladu. 124. Plus 361. Rozdělíme na stovky, desítky a jednotky a můžeme si to zapsat. 124 plus 361. No a kdo si to? Ty průběžné výsledky nezapamatuje, tak si je může psát takhle nahoru, anebo si je může pamatovat. 124 plus 300, 424 plus 60, 484 plus 1, 485. Takže kdo nevěřil, že opravdu stačí jednoduché příklady typu 2 plus 5 rovná se 7 k tomu, že dovede počítat pamětně do tisíce bez přechodu desítek a stovek, tak se myslím, že přesvědčil.